Dobře, tak si to dáme ještě jednou. Bulbasaure, útok liánou! Fuj, kam si to strkal? Promiň, musel jsem se poškrábat. Ne, neomluvej se! Bulbasaure, pokud se chceš evolvovat, nesmíš být takový, jaký jsi! Promiň, kámo, snažím se co nejvíc! To ti tak žeru! Možná potřebuje zalít, nevím! Možná potřebuješ sklapnout! Člověk? Člověk, člověk! No skvěle, doufám, že jste na to připravení. Aha, skvělý, tak pojď! Ale no tak, Gavine, starteři! Kámo, co jsi zase chlastal? Já jsem pomalu level 35. Mátko boží, co to je za pošuka? Je odporný. Kámo, to není moc hezké, co jsi teďka řekl. Jenže to není moc hezké, co vidím. Vypadá jak oblečená brambora. Podle mě mu to docela sluší. Nevadí, jsem v poho. Jdu ho zabít. To si zkus, Kroketo. Squirtle, vybírám si tebe. Co? Těpic. Člověk. Tak nějak jsem to očekával. Tak se ukaž, Bulbasaure, nandej mu to! Tak jo. Asi bych měl na tebe zaútočit. Takže... Jo, takhle se útočí, že? Už se cítíš napadený? Já to nechápu, co to má jako znamenat? Jsem zmatený. Člověk! Ale víš co, na tom nezáleží, protože já asi... Cože? Jako fakt? Dobře, hádám, že víš, co děláš. Funguje to? Dělám to správně? Páni, už jsem dost silný. Super, to je kus debila. Odstup. Jau. Hohoho, to se mi líbí. Člověk, člověk. Dobrá. Hele, nemůžeš na mě skákat dvakrát v jednom tahu. To jsme jako Teletubbies. Stalo se s tebou něco? Není možné, aby tvoje hlava vypadala takhle. Páni, s tebou je psina. Wow, za to si zasloužíš bombu. Teď zkus udeřit tohle. Člověk, člověk! A herdek. On je mrtvej? Ne, jenom omdlel. Jaká škoda, mohl být v našem týmu. Člověk, člověk! Máš štěstí. Co to? Dobré ránko! Co to má bejt? Zakryl jsem tě dřívím, protože, víš... Tak nějak mě napadlo, když děláš táborák a tvůj... Já nevím, nápad mě bere, ale logika mě sere. Kde je špenát? Ten prcek ho má. Cože? To nemůže udělat! Říkal jsem, že Pokémoni nemůžou být trenéři. A ty mi říkáš bláboli, na kterých mi nezáleží. Tak jdem, vrátíme se pro něj. A co jako chceš udělat? Cucat jeho krk? To je rozkaz, želvo. Jenže s tebou zase vyjebou. Dělej! Vůbec! Mám toho plný krunýř! Já jsem tvůj trenér, ty mě budeš poslouchat. Bulbasaur je moje kořist a my ho odsud dostanem. A proč bych tě měl poslouchat, ha? Co jako uděláš, bohneš mě? Klidně. Proč si myslíš, že jsi natolik zkušený nás trénovat, co? Vůbec nevíš, co kurva děláš. Máš problém? Já jsem. Co? Nejsilnější? Mít nejvíc XPček? Být lídrem neznamená vyblejet se někomu do ksichtu. Všechno, co děláš, je jen použití násilí k tomu, abys uspěl, neumíš nic jiného! Bulbasaur je teď s reálným trenérem! A já jsem na něj pyšný, protože je se skvělým týmem, a ne s diktátorem! Jasně, to už není moc efektivní. Kurva, nauč se už ty základy! Squirtle... Dobře, fajn. Máš pravdu. Fakt mě to kurva sere, ale přiznávám se. Máš recht. Vůbec nevím, co to dělám. Já... Omlouvám se. Ale já prostě těm lidem neustoupím. My dva jsme lepší než on a ty to víš. Jenže ho neporazíme, když se nebudeme držet spolu. Takže se tě zeptám. Ne jako trenér, ale jako parťák. Pomoz mi s kámošem. Platí! Ale abychom se ubránili tomu týpkovi, musíme najít lepší strategii.
A co chceš dělat? Hej, Joxy! Tady jsem! Šelní Squirtle se objevil! Zase ty? To jste takový zoufáci, že se necháte chytit? Jo, jasně! Moc rád udělám to, co řekneš! Charmandre, teď! Ha! Počkat! Ne! Člověk! Člověk! Správně, uteď za hranice! Nejsi nic bez tvých otroků! Charmandre? Ale ne, ty jsi zabil Gavina? Toho prcka? Ne, on zdrhnul. U kolébavku bude mít příště. Ne, to je v poho. Gavin je celkem pohodář. A naučil mě tohle! Ah! To mě poser! Nikdy to zkusíme víckrát. Jo, a jinak, něco pro tebe mám. Co? Jo! Chyběla si mi, čapko. Jsem rád, že tě zas máme, špenáte. Tak pojď, jdem zabít nějakou večeři. A co se stalo s tím Johnem Sinou? Ha, věř mi, že nám to může být celkem uprdele. Haló? Je tu někdo? Haló? Hm? Co to?